Countable and uncountable nouns. Počítatelné a nepočítatelné podstatná jména. Countable nouns. Česky počítatelná podstatná jména se dají dobře počítat, mají tvar pro jednotné i množné čísla. Například an apple, 2 apples, a child, a lot of children. V jednotném čísle je můžeme použít se členem neurčitým. An orange, a tomato. V množném čísle ale neurčitý člen neexistuje. Místo něj můžeme použít some. Například some apples, some oranges. Uncountable nouns. Česky nepočítatelná podstatná jména mají tvar jen pro číslo jednotné a ve větším množství než jedna je lze počítat jen pomocí jejich obalů nebo kusů. Například 2 bottles of water, 2 flašky vody, 2 loaves of bread, 2 bochníky chleba, 2 packets of sugar, 2 balíčky cukru. Nelze použít neurčitý člen, ale lze použít some, například there is some lemonade, je tam nějaká limonáda, there is some meat, je tam nějaké maso. Tady je základní přehled, co je počítatelný a co ne. Například burgers, sandwiches, apple, oranges, carrots, tomatoes, fries. Jsou počítatelnými, nepočítatelnými jsou například bread, fruit, juice, meat, milk, coffee, tea, sugar, butter, honey, water, chocolate. Kdy použít some a kdy použít any? Oboje some i any používáme u tvarů množného čísla, počítatelných podstatných jmen a u nepočítatelných podstatných jmen. Some používáme v kladných větách, znamená nějaký. Například we have got some apples, máme nějaká jablka. There is some milk in the fridge, v lednici je nějaký mléko. Ale na rozdíl od some, any, používáme v záporných větách. V těchto případech to znamená žádný, anebo any můžeme použít také v otázkách. V těchto případech any bude znamenat jakýkoliv nebo nějaký. Například we haven't got any apples, nemáme žádná jablka. There isn't any milk, není tam žádné mléko. Have you got any apples? Máš nějaký jablka? Is there any milk? Je tam nějaké mléko? Jak vyjádřit množství? Množství lze vyjádřit podle toho, jestli podstatné jméno je počitatelné nebo ne. Pokud je počitatelné, otázka bude how many a vyjádření malého množství bude a few, v překladu několik, málo. Pokud není počitatelné, takzvaně je nepočitatelné, tak otázka bude how much a vyjádření malého množství bude a little, v překladu trochu. Tady jsou příklady otázek. První řádek v tabulce. How many friends were there at your party? How many sandwiches did you eat there? How much water was there on the table? How much coffee does she usually drink? A k tomu odpovědi. Druhý řádek tabulky. There were a few friends at my party. I ate a few sandwiches. There was a little water on the table. She usually drinks a little coffee, a cup of coffee.